Jeden mikrofon, to je kvůli divákům televizním, aby taky tu otázku slyšeli, protože tam je pak problém, že oni na to koukají, ale neslyšejí ty věty. Zajímá mě proces, možná už jste to říkal, ale já to si potřebuji urovnat. Proces toho homocysty, on teda vzniká v těle přirozeně tím, že tělo žije a je toxický. Je to tam? Ten homocystein musí v buňkách, existovat, protože plní za tu krátkou dobu své existence úkoly v oblasti energetiky buňky, využití kyslíku v buňce a jejího rozmnožování. Čili jeho existence je spojená se základníma životníma funkcemi v buňce. Aby je mohl plnit, tak je obdařený trošku výjimečnou schopností vstupovat do chemických reakcí. A tahle ta schopnost ve chvíli, kdy se homocystein nahromadí, tak začne přerůstat v nadměrnou aktivitu, agresivitu a nakonec v toxicitu. V tomhle tom je problém. Bez homocysteinu nemůžeme existovat, ale musíme ho uhlídat na nízké hodnotě, abychom zůstali zdraví. A teď by mě teda zajímalo, jaký hlavní látky na něj reagují, jaký ty chemické látky ho snižují a jestli třeba není nebezpečí, když by někdo aktivně snižoval svůj homocystein, že ho jako sníží za smog, že ho jako úplně jako sníží, že už by tam nebyla, že by to bylo špatně. Na tohle to jsem byl zvědavý taky a vyčetl jsem z literatury a ověřil si u pacientů, že každý je nastavený na určitou hladinu homocysteinu jako nejnižší prahovou a pod ní ten homocystein nejde snížit, kdybychom dělali nevím co. Ty hladiny jsou různě vysoké. Jistě. Takže není třeba mít obavy, že bychom se předávkovali vitamíny, homocystein snížili tak moc, že by to bylo neslučitelné se zdravím nebo se životem. A mě víc mě teda zajímá, co na něj reaguje, jako ne slovo vitamíny, ale jaký konkrétní látky na něj teda reagují, jaký ty chemické látky ten homocystein snižují. Jestli to jde nějak ve stručnosti, nebo... Když se, nebo nebudem znova rozsvěcet tu tabulku, když se podíváte na ty položky v tom druhém sloupci, kde to začínalo poruchou enzymů, tak nejsou v podstatě žádné chemické látky, které by mohly svými účinky do toho druhého sloupce zasáhnout. V tom druhém sloupci zasahují jenom přírodní látky charakteru vitaminů nebo charakteru náhradních dílů nebo stavebního materiálu pro rekonstrukci enzymů. Zasahuje tam třeba koenzym Q10 u těch mitochondrií a potom komplexní působení více látek, z nich část už jsem jmenoval, asi probiotické bakterie, k tomu ještě musíme přidat, abychom udělali pořádek v tom druhém sloupci. Čili neexistují chemické léky stvořený člověkem, skonstruovaný člověkem, který by v tom druhém sloupci příznivě mohli zasáhnout. Zasahují do druhého a prvního sloupce, ale jenom negativními vedlejšími účinky. Sem patří třeba antibiotika, patří sem prostředky chemoterapie, patří sem kortikoidy. Všechny tyhle ty látky v průběhu léčení většinou zvyšují hladinu homocysteinu. U některých pacientů hodně. A